Hello, já jsem Kotvi a teď to došlo vydat z hey World of Tanks. Tak já s tankem Minotauro, což je tier 10, italský stíhač tanků. Já jsem tady v té bitvě chtěl nejdřív jet tady do toho údovíčka, kde můžu krásně využít svých hudan schopností. Akorát jsem koukal na to rozložený tým, říkám, že tady jedou úplně všichni. Nikdo nejde jinam. Já jsem si skoro říkal, že by bylo asi možná lepší bránit základnu, na to už jsem si přišel, že jsem pomalej a mají hromadu tanků na středu. Já jsem si řekl, tak zkusím je zpomalit na středu, koukám, že i Maus vidí, že, se tam, že to je dobrý tam je, tak tam jede. A snad mezi tím oni tady projedou, rychle tady zabijou tady ty a část pojede sem a nějak to tam dáme. Tak uvidíme. Jak tady v tom videu jsou dvě bitvy, tady ta první jako a kratší a potom bude ještě jedna trošku delší, která taky docela dobře ukáže vlastnosti této tanku. Tady ten tank byl mimochodem změněn v době, když jsem nehrál, byl mu zhoršen pancíř, i když pancíř spíš slabá místa na věži, která jsou teď vodosná zasáhnutelná, při něm to bylo až moc málo snadný nebo těžký. A bylo trošku zlepšená mobilita, jak akcelerace, tak rychlost otáčení. A tak nějak jako zvláštně změněno chování díla, protože předtím jste měli, většinou tanky mají stejné chování, nebo tak rozmíření, když jedete až otáčíte pásem, a tady ten tank z nějakého důvodu to neměl, teda měl horší, no prostě to měl jinak, a teďka to je sjednocený, takže to je možná spíš opravná chyba, než cokoliv jiného. No a na začátku víte, že nepřátelé si koukají, aha, tady nikdo není, nebo respektive není, byl tady 430, ale už tady není, tak si řekl, aha, tak jedeme, budeme agresivní. Ale narazili na mě a na Mauze, já jsem to já popravdě řečeno dost rád, že tady ten Maus je, protože mi umožní, že jsme dva a díky tomu se nás tolik nebudou, budou mít větší respekt z nás, navíc neví, jestli tam třeba nahoru není ještě nikdo. A přidá mi extra palebnou sílu a pancéřování a život, kterou teďka potřebuju, když budu nabíjet. To mě, když mi o tom život, tak mě ještě připomnělo to, že tomu tanku byl ještě o stovku zhoršený život. Tak já si říkám, že zkusím najet agresivně najet, tam STBák si dovoluje, hod mu to nestačilo. A naštěstí jsem dal přesně průměrnou ránu, což po těch dvou nadprůměrech bylo šťastný, on mě ještě měl žít teďka v průměru. Ale tak stane se. Já jsem bohužel dostal ještě od toho Centuriona. A jak jsem si říkal, tady je ten Badger, tak bych měl rád nabíjet. Ono to nenabíjí zase tak dlouho, ten zásobník, nějaký 20 na sekund, což je docela krátký. Když to srovnáte s tím 8 sekund mezi ranama. A na Badgera jsem potřeboval nabít i hejty, tak jsem je dal nabít a uvidím, co to, jak to tady půjde. Já jsem tady nechtěl moc najíždět, protože si říkám, z té jedné cesty je Centurion, možná tady někde i sedmička. A nechtěl bych se dostat do křížový palby a ten Badger se rozhodl, že prostě nám otočí zadek a čau, já už tady nechci bejt, nazdar. Tak jo, tak běž. Mimochodem tady ty naše heviny, možná si to trošku vraťte, ale tady to bylo fakt jako oni se nalili, pak se nechali, když si tam přitom jich tam bylo dvojnásobně, nechali se obět z druhé strany, umřeli tam zbytečně strašně moc, jak už jsem si říkal, umřou všichni, už jsem to viděl černě, naštěstí ne. Neumřeli, bylo tam pár, ta četa vypadá mimo, že byla schopná, takže ty tam přežili a teďka to tam dočišťujou. I je sedmička, která někam zmizela, tak se objevila tady zádech. Ona asi nějak projela tudy a nějak to objela nebo něco, já jsem jí trefil jednou a Centurion Action X jí tady dorazí. Když mluví o Centurionovi, tak hleme se, kdo se tady zaseknul, no je, to mě strašně mrzí. To mě hrozně mrzí, ještě Artina tady. Teď mě teda, vlastně jedna věc mě skutečně mrzí a to, že mám jen dvě náboje zásobníků, protože teďka bych rád využil víc. A o to nevadilo, protože Maus udělal to správně, co se má a hezky tady skočil, můžu toto, hezky skočil tady na toho Centuriona a dorazil ho tím. A to je ta bitva, jo, 4 minuty, konec a já mám skoro, nebo 4 tisíc, skoro 5 tisíc poškození, no necelých. A tady máme druhou bitvu na Lakeville. Je to teda ve střetnutí, takže jsem silně uvažoval, jestli bych neměl čít do města, kdyby nám začali capovat a bychom to neprohráli. A popravdě řečeno v půlce bitvy jsem si říkal možná to samý, jsem to možná udělat měl. Ale taky jsem si řekl, hele, tenhle ten tank by měl být silný v hoedownu, i když teda ne tak silný po tom nerfu tý kopu jako býval. Ale chci to tady zkusit a uvidíme, jak to dopadne. Ona bohužel tady VZ55 už byla dřív než já. Ale teďka bych asi mohl najet i nahoru, akorát jsem se trošku bál, že mě plácne ta TT 130. A tak jsem si řekl, že tam možná nepojedu, nebo že bych mohl zkusit třeba tady nakouknu na tady ty tanky, na toho, na to vzor 51, nebo případně tady na to objekta. Dostal jsem o Tartin hned, což není dobrý, protože má zásobník, takže bych nechtěl dostat hned další. A nechce se mi plejtovat kvůli tomu lékárnička, že se raději zajedu. A prostě počkám, až ten efekt přejde. Mě to zase tak netrápí. Tady možná bych byl trošku doměřenější a popravdě řečeno, tady to dělo je velice nepřesný a to i na takovýhle blízký vzdálenosti.
A to tady mám, jak si můžete všimnout, vylepšený míření v tom bonusovém slotu. Ale i tak ta přesnost není dobrá. Je fakt, že tady nám to podní vylepšení, co zlepšuje přesnost. Mám tady akorát to na... no vlastně, to je to první, co nemám, takže mám ty první tři. A koukám, jestli bych ten někoho nemohl plácat, ale nechtěl bych přitom dostat taky ideálně. Tamhle ten konce vypadá, že najíždí a tak jsem si řekl, no, blízko jsem, že trefí do boku věže, asi i mohl, ale to bylo příliš, jako, příliš velká příležitost pro mě na to, abych ji nevyužil. Tady jsem si řekl, že spůjdu do spodního plátu, že ten horní vypadá, že ho neprobiju ani týma hítama. No a jak jsem říkal, ty přesnosti, tak bohužel to se to znovu projevilo a teď jsem zkusil jako nedoměřeně, což se trefilo do toho představního pancíře, kde nemám šanci s tím hítem ho probít, bohužel. Takže první klip, krásný 208 poškození z 5 ran. To není úplně dobrý, když mám potenciál nějaký 2500 poškození, ale tady ten tank, jako, jak jsem to říkal v recenzi podle mě, a už to tam moc nepamatuju, ale v recenzi s tím devítkovým cucákem, tak tady ty tanky jako nejsou... to nemůžete brát jako zásobník, to spíš berete jako tank, který má vysoký poškození za minutu a jednu za čas si potřeba trošku odpočinout. Jo, když vystřílíš všech těch 5 ran, tak takhle bych to bral, než že máte zásobník. Ale díky tomu mi to umožní v ideálním případě dát tomu objektu 2 rány a zajet do bezpečí, než on stihne nabít. V ideálním případě, což realita úplně taková nebývá. Ale teďka se mu podařilo trefit dvakrát do kopule a nabiju rychlejc než on, takže bych ho rád dorazil. Což se mi nepodaří, ale díky tomu VZ-ku jo, takže jsme ho dorazili, což bylo důležité. Já jsem to dostal toho TNH, což je bohužel smutný, ale nedá se nic dělat. Já jsem chtěl dorazit toho objekta a teďka jsem věděl, hele, on nabíjí, tak ho můžu ještě jednou plácnout. A mám poslední ránu a je Waffentrager s velkým dílem, tak to bych nechtěl, aby mě trefil. Víte, jak ten kruh je obrovský, ale i tak se mu podařilo trefit. Takže bych ho tam nestřílil hitem, ale tak co nedělá. A ta Artina tady to má opravdu hodně ráda nás tady a naštěstí mě skoro jenom omračuje, nebo dám asi 200 poškození za celou dobu, což je pro mě dost dobrý, co bych za to dal, když hraju Horyho. A teďka jsem si řekl, že bych už mohl konečně využít pořádného hooddownu a najít tady nějak zleva, zkusit kouknout, jestli tam třeba něco neuvidím. On tady ten tank vlastně není tak pomalej po těch úpravách, je omezený tato maximálkou, proto jenom 30 km hodině, proto tady mám tu turbo. Ještě zákonní teda, hele, tamhle je ten Waffentrager, tak mu jednu hned pácnu APčkem. Bohužel podprůměr, takže ještě není jistý, že ho dám na ránu ani zdaleka. A tamhle je to tenhle, no, bohužel teda, nebo to já nevím, proč se nějaký jmenuji každý úplně jinak, ty mají úplně náhodný názvy. Kdyby aspoň měli třeba ten název jako slovní, no Wargaming má úplně jako ty systém, jaký nazývá tanky, je úplně náhodný. Ale jsem si říkal, hele, oni to kepují naši, nikdo je tam moc jako neohrožuje. Tak já pojedu a budu tady super agresivní, proto pravděpodobně za chvíli kepnou. Buď to kepnou, nebo se určitě už nepřátelé vrací, aby dostali základnu, takže tady nikdo už nemůže být, kromě tady těch dvou. Kromě to EVčka, to je toho TTčka, který mi tak bylo tak laskavý, že mu ukázalo pěkně tu kopu ještě, abych na ní mohl lépe střílet. To bylo od něj velice milé a hodně jsem to ocenil. A jak jsem si řekl, zkusím to, no, neskusím. Tady jsem si říkal, hele, teď už to kepnu 30 sekund, tak co, já pojedu naplno, kašu na to, plácnu mu zase do kopule, díky tomu lepším kalení mi ani nepoškodil, nezničil ten pás. A já jsem viděl, že tady do dlouhý nabení těch 8 sekund, tak jsem říkal, jak pojedu teda naplno, kašu na to, plácnu do kopule. Ale jsem si říkal, hlavně to teďka kepnou, tak já jdu dopředu. Jinak by bylo samozřejmě logický se stáhnout, jo. Stáhnout se čeká na nabití. Teď 20 sekund nabíjím. A já jsem řekl, pojedu dopředu, už to kepnou, tak zkusím na nějaký poškození ramem. A teďka jsem byl FVčko, říkám, ah je, tak to je blbý. Naštěstí mě trefil nějakého snad nejsilnějšího pancíře, takže mi dalo jenom za 200. A to TTčko spanikařilo a neprobilo mě. A já už jsem nabitej, tak můžu pokračovat, jak si říkám, no tak dobrý, jak jsem to přežil, ten tak takhle přežil. Tak pokračuju, tam je 140. To ten FVčko nabíjí, takže vím, že pohoda, ale už za chvíli asi bude nabitý, takže už to asi taková pohoda není, tak bych radši střílil jeho, aby mě ještě tak nezabil, on je akorát na dvě rány, takže mu jednu plácnu, super. A raději couvám, protože si říkám, hele, oni tam ježdí nějak rychle, tady se hodí to turbo mimochodem a inženýr na řidiči a tady mi to pomohlo, že mi to dalo extra třeba sekundu, kterou jsem potřeboval na to, abych tu 140 zabil. Teďka bohužel teda zabili naší T30, já tady najíždím a tak, dobrý ho dorazím, ať už budu mít klid. A na už jste objeví další EVčko, který má tisícovku života, ale objeví jste ještě Artina, která mě naprosto bez míření snapne. Tady jsou vidět jako, jak to bylo asi nablízko, nebo to trefil se naprosto perfektně, jo. Kompletně bez míření, jo. Tam musela mít kruh jako kráva, ale ono poprvé řečeno, že víte, jaký ten rozptyl byl, takže ono zase taková jako... No asi netrefal ani přesně, no to trefal těsně přede mě, ale dalo to 255 poškození, já měl nějakých 200 života nebo kolik, takže to stačilo, to mě to zabilo, no 130 života dokonce jsem měl jenom díky tomu. A
Tak jsem tady, to je škoda, já jsem říkal ještě jednu, že bych mohl tady dát nebo to, ale nevadí. Pane naši, to z nějakého nepřekvapivého důvodu. Soupeři se chovali divně, zapěl, že to nejde resetovat a naši to... Naopak resetovali to naši, teďka jsem si říkal, je a je, když jsem viděl tady ty dva, nebo že tady Artina musí pomáhat zabít Waffenträgera, jsem si říkal, no tak ty to ještě, abychom to ještě neprohráli. Naštěstí zabili toho cucáka a teďka ten objekt, když má mrtvýho řidiče, super, teďka ho trefil pěkně, dobrý. Podprůměr, ale měl by ho zabít na dvě rány, si říkám, že proč si nevlečí řidiče, tady 3 minuty stál na místě, to musí mít lékařskou sadu k dispozici. Artina se tady bohužel netrefila, ale on Waffenträger teďka vystřelil a on zazmatkuje ten objekt, jo. Ten objekt má mimochodem, teda ten Waffenträger má velký dělo, takže může zabít na ránu, tady ten tank. A on zazmatkuje zbytečně, už ho mohl teďka krásně dorazit, ale teďka asi nabiju stejně a kdyby vykouknu, tak ho může zabít, takže vlastně jenom čekáme, jestli to někdo dokáže. Artin ho trefil, aniž by byla trefená, to je jako velice, to je až neuvěřitelné, jestli jí to podařilo. A teďka je omráčený, takže by asi ten objekt mohl, kdyby sidescrapoval, tak může vyjet, ale Waffenträger si řekl, kdo to půjde a teďka ho konečně zabil, jak jsem říkal, že ještě mi to resetnul, bude jak to věteli. Pak mi pak zabil tu Artinu, ale ta I4 má plný život, což je mimochodem zajímavé, že v takovýhle bitvě po 9 minutách nebo 8 má plný život. A teďka se podaří zabít to FVčko a tu bitvu teda vyhrajem, ale jednoduchý jsem se skoro lékl, jsem to nepodcenil a tu bitvu neprohrál, protože jsem jako neodhadnul chování našeho a nepřátelského týmu. Ale jenom jsem potom koukal na ty výsledky, koukám, wow, já mám docela dost poškození, že to jsem vlastně ani nečekal. Kdybych viděl, že ta bitva bude vypadat takhle, že oni budou resetovat nebo naši a že nepřátelé nebudou, tak bych samozřejmě nežil na to TTčko, byl bych tady v klidu, bych si nabil buď. Možná bych ani nestřelil tu poslední, prostě bych se tam někde v klidu nabil a vyjel bych tam, když bych měl ty dvě rány, abych ho dorazil, jednu nebo dvě rány a potom by mi zbylo klidně i na ty ostatní a vypadalo by to jinak. Ale to jsem nevěděl, jsem myslel, že bude za chvíli cap, takže musím dělat to co nejvíc, ale nebylo to tak. Tak to byla ta první rychlá bitva, 4700 poškození, což bylo dobrý na to, že to byla rychlá bitva. On ten Minotaur popeř řečeno v těch rychlých bitvách zase tak nezáří díky své rychlosti a obecně. Ale když takhle jako najíždí na mě, až se mi tak dařilo proměňovat ty rány, ten první kůj byl super pro mě, tak to dopadlo velice dobře, vlastně v rámci možností. No a ta druhá bitva, tak ta byla teda pomalejší a konec jsem opak až uspěchal, ale nakonec se ukázalo, že jsem měl na správnou stranu mapy, kde bylo hodně nepřátel a tak, abych to zvládal teda až na ten konec, který jsem teda opravdu nečekal, ale to nevadilo, protože jsme tu bitvu vyhráli, tady bylo to EVčko, bylo to tohleto EVčko, ne, vlastně mi zabil Artina, ne EVčko, že asi to bylo to, co přežilo ještě tu delší dobu. A vyšlo do toho k vítězství, akorát teda, jak jsem pál těma hítama, tak jsem teda docela prodělal, ale ono, co si budeme, když máte tier 10, tak to v výdělkách fakt není a desítkový TDčka už vůbec ne. Takže to je z toho videa všechno, já jsem byl Gotvi a napište mi vy, jestli se vám v současné době líbí Minotaur, jestli se vás s ní baví hrát a tak. Mně popě řečeno, ten tak dokáže zazářit, až mě to až tak bavilo, to říct úplně nemůžu. Takže já jsem byl Gotvi a čau.